Hezký den, vítám vás u dalšího rozboru remixu. Dneska to bude hodně emoční. Podíváme se na písničku People Are People z roku 84. Podíváme se na velmi prazvláštní remix, který se jmenuje Přesmyčkou původního názvu, což je Are People People, což je takový docela srandovní od kluků. Jak jsem říkala, píše se rok 84 a to znamená, že v té době Depeche remixovali hodně svoje singly buď sami, nebo se svým hlavním producentem tehdy Danielem Millerem, ale k tomuhle prazvláštnímu remixu přizvali Adriana Sherwooda, což je týpek, který mimochodem v roce 79 založil svoje nakladatelství, svůj label, a byl to takový hippík, jako rád si hrál s tehdejšími analogovými záznamy a stříhal pásky a prostě ty samply a ty nahrávky, kteří dotyční vyráběli při svých skladbách, tak pak rád s nimi experimentoval. A nutno dodat, že teda s People Are People se vypořádal podle vlastního způsobu a uvidíte to. Jo, hodně to překopal a ono se tam lámou takový dvě roviny v tu chvíli. Do té doby Depeche hodně své singly jakoby remixovali spíš na klubovou scénu, takže se prodlužovali, byly extended verze, přehazovali pasáže s kopákama, buď to byl samotný kopák, anebo to bylo zase pasáž bez kopáku a blablabla. A Adrian ukázal, že se dá z původní skladby udělat i něco nového, což potom v postupu let se vlastně prokázalo. A abyste tomu dobře rozuměli, tak to tehdy nebylo až tak úplně běžný, takže to bylo velmi zjevení a ta písnička moc se nechytla. Are People People vyšel při vydání singlu Master and Servant, což je první single ke čtvrtému albu, a vyšel na druhém 12-palcovém vinilu. Protože vyšla sedmička, pak vyšel jeden 12-palcový vinyl, já ho mám. Tam ale Are People není, ten je až na tom druhém, a ten nemám, takže ho nemůžu ukázat. Na CDčku potom vyšel poprvé v roce 91, tady ten remix, pro japonský speciální box set, tam bylo myslím jenom 8 skladeb. A na CDu potom vyšel až 2004 v kompilaci Depeche Mode Remixes 8104, tak tam se objevil Are People People. Tak, to je tak asi v kostce všechno a pojďme se podívat, co vlastně ten Adrian s tou písničkou udělal. Tak je to takovej zhluk všemožných zvuků. Připadá mi to hodně, některé ty zvuky, hodně se tam střílí, takový ty počítačové střílečky v 80. letech, to tehdy do vesnice přijel takovej ten přívěs na pouť a tam bylo takových těch 7-8 hracích automatů, nevím za kolik peněz to bylo. A vím, že jsem tehdy střílela ponorky. No, i s periskopem. Byla taková grafika, úplně suprová 80ková. Tak to tam hodně slyším. S People Are People jsem tam zatím nic neslyšela. A už tam bylo? OK, známý velký kovový sample v prvním singlu se nám tady objevil. Takže už se blížíme k něčemu. Ten vlak mě připomenul, že Adrian pro ně potom dělal ještě remix v tom
stejném roce 84. na Master and Servant, myslím, že se to jmenovalo Slavery Mix, nejsem si teď jistá, jestli to není ten druhý, ale v titulkách už je to určitě opravený. A potom ještě dělal velmi můj oblíbený Breathing in Fumes, což je remix na Stripped. A ten je teda excelentní, na něj se těším. Omlouvám se, jedeme dál tady v té bláznovině. To pa, zum, zum, zum. Kluci ve studiu seděli a nechali se nahrávat. To prostě, nebo nevím, v knížce mý oblíbený je o tomhletom remixu jenom taková zmínka a úplně tam nerozepisujou. I když on ten Adrian ho dělal sám, nebo Adrian ho dělal sám, takže u toho nikdo nebyl. Je dobrý taky připomenout, že v té době, když jsem ten remix, vůbec, minule jsem říkala, že People byla první skladba, ale když jsem ten remix slyšela, když se to k nám dostalo, tak nic nebylo, že jo, nebyl internet, nebylo to, co je dneska všechno normální, to, co je dneska všechno už přebujelý, nabůjelý, nabobtnalý, je toho spousta z hlediska hudby, z hlediska prostě elektroniky, jak se ta hudba dělá. A tenkrát opravdu ta práce, musíte si představit, jak ta práce vypadala, analogový prostě křápy, jak já tomu říkám, nahrávání na pásky, že jo. Pokud se objevovaly potom první diskety do samotných syntezátorů, tak to mělo pár kilo. A to ohromná mravenčí práce, klobouk dolů, tady před tímhletím blázincem. Druhá věc je, že já to žiju hodně, tu skladbu hodně emočně. Je taková prazvláštní, je vlastně tak přesně to, co ty jako Depeche kolem nich je. A ještě se zmíním o tom, že jelikož nic nikde nebylo, tak když k dostání, jo, nebyly ani ty Bontonlandy ještě, co byly v 90kách, kde si člověk mohl koupit fyzický kus, tak se to k nám vozilo opravdu ze západu. Někdo tam koupil ten vinyl nebo CDčko, nahralo se to na kazetu a pak to v partě šlo z ruky do ruky. Takže když ani nikdo k tomu nic neřekl, nikdo nám nevysvětlil. Takže když jsem tu hudbu slyšela v těch svých 11 a 12, tak mě to neuvěřitelným způsobem ovlivnilo. A to jsme doma poslouchali Led Zeppelin a Beatles, to taky. Jo, já jsem vůbec jako hudebně, já beru jako jakoukoliv škatulku, jo, jakýkoliv žánr, ale tohle mě ohromným způsobem ohromilo. Mě to. A ukázalo, kudy já potom jakoby v tom elektru půjdu. Takže dneska takový jako hypnotik, jako dub techno nebo ambientní drum and bass, to všechno jsou základy při poslechu tady těch věcí. A jedu. Ten spodní syntezátor překopaný, je to přesně ten sample, který je dominantní linkou v People. A tady ho docela udělal takovou
rozborku, že to nejede ani v té tónině, ale je to jenom ten zvuk, je to bomba jako. Zoom, zoom, zoom. To je dobrý. Zoom, zoom, zoom. Ba, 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 zoom. No, když to uvedli na tom 12 palci, tak byli i fanoušci, jako skalní fanoušci, jako jsem já, tak jo, to je dobrý, jo, jako, ale jinak tak nějak jako dobře, jako recenze byly vlažné na tu skladbu. Ale Adrian tenkrát ukázal, jak je super, když je někdo kreativní, když má možnost, jo, ten systém toho, že hlavní kapela udělá single, vypiluje ho na to, aby šel do rádií, aby se umístil vysoko v hitparádách, že od tehdy se to dělalo tak, že se musel koupit fyzický kus, že v obchodě, aby ten hlas to dostalo, ta písnička, aby mohla postoupit v žebříčku nahoru, než to pak přešlo celý hodně na internet. Tak a když měl možnost, ten producent, kterému to bylo svěření, jako v tomto případě Adrian, tak bomba, když dostal tu volnou ruku, ale udělej to podle svýho, jak ty to vidíš, ty zvuky, a jak tu skladbu vidíš a my to klidně vydáme. To je moc hezký. To je moc hezký. A dneska je to normální, že jsou featuringy a lidi spolupracují různě, ale tak jenom tak pro zajímavost. Zoom, zoom, zoom. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Zoom, zoom, zoom. Ba, ba, ba. A vlastně ten minimální základní beat, který celou dobu jede a na tom je to našroubovaný. To se mi hrozně líbí, kdy ta písnička začne vlastně od nikud, jako tak nějak. Beat to udržuje a kolem toho se motají všechny ty různý možný motivy, proplítají se, nějak to není extra přerušený a pak to zase tak vlastně skončí. Což jako je hodně značkou i Depeche Mode. Mají takhle spoustu i modernějších skladeb, nebo novějších, jo, z posledních 3 LPček, tak ty skladby na Delta Machine je to dobře slyšet, kdy vlastně začne nějaký beat a na něj se to navěsí a pak to skončí i tím beatem. Je to takový, ta skladba písní je u nich vždycky trošku jiná. Slyšíte tam takový to se nedá napodobit. Takovej zvláštní zvuk. Zoom, zoom, zoom. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Zoom, zoom, zoom. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, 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 ba. Tu tyč, jak tam zahodil na konci už, jako to vypadá jako tyč, kdyby to tam už hodil z toho studia.
To je celý, nazdar.